Přátelé Urbex AV, pojďte se mnou. Tentokrát nádhera. Našla jsem starý dům, který za to stojí. A kdo tady asi žil? Tenkrát. Možná před nedávnem. Pojďte se mnou. Urbex AV. A teď mi držte palce. Objevila jsem nádheru. Jsme v Bedřichově. V září roku 2022. Tenhle objekt mě zaujal a já věřím, že do něj nějakým způsobem proniknu. Tak pojďte se mnou, pojďme se kochat. Ten nádherný dům. Podívejte se na tu krásu. Procházím tadyhle tudy. Je zajímavé, že nade mnou asi opravdu... A, tak tady je voda. Bacha. Ale já to nekudu projdu. Au, je zajímavé, že tady nade mnou vždycky někdo bdí. Vždycky, když mi není nejlépe, tak objevím něco, co mě, au, pardon, teď jsem padla, co mě zachrání. Ten adrenalin vezme. Pryč. Teplotu, horečku, rýmu. a tak dále. Tak, Urbex AV. A už budu mlčet. A, nebudu. Já tady vidím možnost. Ježišmarja, děkuju. A, teď jsem se kousla. Pardon. Pardon, padám. Tady je průchod. Bože, děkuju. A vypadá to, že jsem vlezu. Držte mi palce. To je nádhera. Něco tady kape, já se bojím. Přiznám se. Dobrý den, je tu někdo? Asi by mě nikdo neodpověděl, kdyby tady byl. Dobrý den. Ahoj, duchu domů. Ahoj. Někdo tady byl, vidím tady. Já se pokusím to přelíst. Někdo tady asi spal. Kamarádka mi říkala, že hrozně funím. Já mám tomu důvod, protože padám. Funím proto, protože mám určitý srdeční problémy, tak se mi blbě dýchá. A když něco přelézám, tak prostě funím, tak mi to odpuste a pojďte se mnou do Urbexu. Dostali jsme se do domu. Děkuju tam nahoru všem mým strážným andělům, protože, jak jsem říkala na začátku, když to potřebuju, vždycky to přijde. Děkuju. Dobrý den. To je úžasný. Děkuju. Pane Bože. Hele.
Kdo pak tady asi byl? Děkuju. Ta střecha drží takhle. A mě držte palce. To je boží. Ta záclona, hele. Já tu někoho potkám, já nevím, ale tady se možná propadnu. Dobrý den. Dobrý den, tady je tma úplná. Tady je zrcadlo na konce. Byla ložnice asi. Škoda, že nemám baterku. A jdeme dál, přátelé. Pohled z téhle strany. To je úžasný. Děkuji. Pokud budete mít něco na šišato, tak trošku klopítám, padám. Jdeme dál. V tomto nádherném starém domě. Kdo pak tady asi bydlel tenkrát? A kdo tady bydlel teď? No. To se mi honí hlavou, tamhle jsou schody nahoru. Je veliký ten dům a já se to teda pokusím projít. Miláčkové moje, děkuju, že jste se mnou. Držte mi palce. Zatím tu jsem. Tady jsou dveře, které taky někam vedou a tohle je na půdu, miláčkové. Já se tam pokusím, doufám, že se nepropadnu, aspoň nakouknout. To je božský. No. Lezu. Zatím dobrý. Jsme na půdě. Ne, tam nebudu asi u komína, ale tady to je opravdu díry, takže... Je to tady takhle, ještě kousek. A tady už je tak nebezpečno, slečno, tady vedou dveře. A tam je zavřeno. Tak, jdeme dolů. Jste věděl, že tu opravdu jsem, jo? Tak, jdu opatrně. To je náhoda, jo? Děkuju. Tak do sklepa bych ráda, ale vzhledem k tomu, že nemám baterku, jak se nedostanu, ale tady je ještě jedna místnost. Tak nahlédneme. Tak to si pamatuju. To je skvělé. Já se musím podívat, jestli tady není díra, protože nevidím. A mnozí z vás si možná pamatují tenhle dřez. My ho měli v kuchyni, když jsem byla malá, bylo mi 5-6. Měli jsme v něm nádoby. Děkuju. Vždycky jenom děkuju. Padám. Tady je další místnost lesy. Asi byla kuchyň. Kdybyste chtěli vědět, je tady takový zvláštní vůně, je tady taková nostalgická vůně stáří, vůně dřeva.
Vůně z plesnivělých trámů, vůně trávy a vůně vzduchu. A především je tady vůně ty minulosti. A tohle já mám moc ráda. Tak domečku děkuju, tamhle je zrcadlo. Domečku děkuju. Děkuju moc, že jsem se mohla vstoupit. A pokud jste byli se mnou, tak věřím, že i pro vás tato prohlídka byla svým způsobem zajímavá. Já se vracím ještě do ty první místnosti, která je nejvíc osvětlena, protože tady to vypadá takto. A zůstaly tady židle tak, jak je někdo opustil. Kamna, skříň, židle, domov. Děkuju vám, Urbex AV. Jsem se s váma sice rozloučila, je tu ještě jedna možnost, jak můžu nahlédnout úplně pod tu střechu. A minulost na ramínku. Minulost na ramínku. Kniha, která možná jednou mi vyjde, pokud mě někdo podpoří, je napsaná. Přátelé, já jsem ve skříni, jsou to boty, to znamená boty současné, ano. To znamená, že to někdo používal jako své obydlí v současnosti. Když se ocitl bez domova. Nebál se, jako se nebojím já. Tak takhle tady vypadá střecha. A to musím švenknout přes tu střechu takhle. A podlézáme. Jouba. A teď doopravdy děkuju moc. Židle, stůl, dveře. Domov. Byli jste se mnou v Urbexu a já vám děkuju, že jste prošli tuto nádheru. Urbex AV a neb Urbexoviny. Díky moc.